se tomu. Já nejsem žena, vole, vypadni. Já vím, že to chceš. Ďáble! Kurva! Ďáble! Jisce, vystojí to péro. Pojď! Pojď! Do žebléti to! Ty kokon, vole. Pojď! Ty kretene! Ty čo to je maslo, vole? Baba, vole, to měl kůžu, vole. Do zadečku můžeš taky. Ale ty čo? Everybody! Ne, chod, ty ďavle.